Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Minule jsem natáčela, jak čistím šneky a už to bude zase bordel. No, nic, ale teďka budeme natáčet unboxing. Nebude to hraček, ale věcí. A čo potom budou ještě nějaký hračky, já nevím. Ale přišel nám balíček z Temu a já jsem byla hrozně zvědavá, tak jsem jeden už jsem to otevřela a rozbalila jsem tady mamčin batoh na vodu, protože pojedeme na lodě, tak si mamka ze strejdu objednali batůžky. A tady mám ještě strejdu, který je černý a ještě zabalený. Mě pak napadlo, že bych to mohla natočit, tak jsem to natočila, ale nevím, jak to rozdělat. Já si na to vezmu nůžky. Malý nůžky. To nebudeme potřebovat, asi ne. Píchnout. Hustý. Je podobný tomuhle, akorát je černý. A tady v tom jsou ještě věci. Hodně věcí. A je to docela obří páku. Možná by jsem se do toho i vešla já. Počkat, chvilku, teď čekejte. Možná se do toho nevejdu. Možná je to jako na moje ramena moc úzký. No nic, tak to bychom měli batohy. A teďka půjdeme losovat z tohohle obřího mamčinýho batohu. Tohle je teda stejný batoh. Lesy. Máme tuhle tu krabičku. A nic tady není napsanýho, kromě toho, ale my si to číst nechce. Takže... Jo, to je hustý. To jsou brýle! Tak tohle je hustý. A teďka nevím číslo, jestli mamky nebo moje. Ale mě jsou velký, takže asi moje. Teda mamky. Ještě můžu podívat do zrcadla. Jo, to vypadá hustě. Staník jí konečně nebude brát brýle. To mám mamka asi na léto. Se srdíčkama. Aby se to nerozbilo, taky to zase vrátí. Protože jak sami víte, tak brýle jsou drahé. Neboli vlastně celý tenhle balíček byl hrozně drahý. No nebo taky ne. No vlastně ani nevím, kolik to stálo. No nechám se, jako si to nechce, ale se dá. Mám tady další. Tentokrát je v lepicí pásce a je hnědý. Jdem to rozpadat. Teď musíme vzít nůžky, píchnout to do toho, ale to asi nepůjde, protože nemám moc ostrý nůžky. To jsou nůžky pro děti. A já jsem starý na dítě, takže jsou izolovaný pro mě, ale já už si s ostrýma umím udělat srandu. Sami víte, že karton se stříhá blbě. U mě to tak není. Další brýle. Předpokládám, že tyhle brýle budou strejdy. Nebo Staníka, mýho bratra. A vypíchnu si oči. To vypadá dobře. Super, ale asi to bude práchy, protože strýda červenou nemusí, nebo já úplně nevím, jakoby, ale asi nevidíte moje oči, že ne, ale já vás vidím, což Staník, což můj brácha má na holky. Protože on se může dívat kamkoliv na jejich tělo, asi víte, čím myslím, nebo tak něco, ale oni ho neuvidějí. No, já nevím, jak se to dává zpátky.
Já tak, jak jsem to rozbalila. No, tak to by byl další tenhle balíček. A jdeme hlasovat dál. Další krabice. Ach jo, kolik těch krabicí tam ještě bude? Poslední jedna, pak tam bude nějaký pytlíček. Další brýle. Děláte si snad ze mě srandu, kolik těch brýlí tady? Jo, ty jsou pro mě. A víte proč? Protože, podívejte, ty jsou určitě moje. Akorát já nemám ráda tohle, asi jak se mi to na mě moc nevejde. Dobrý, já si musím podívat na sebe. Super. Já si je nechám na sobě. Tak si budu muset sundat, než půjdu. Já tady vytáhnu teda tu poslední krabici a čekám, že v tom budou brýle, ale prostě nejdu. Tak uvidíme, ale tohle je docela divný. Takže to jednoduše prostě uděláme. A tohle. Nejsou to brýle. Je to kočička na záchod. Podívejte na ní. No počkat, ještě k tomu něco je. Ještě je tady takováhle ta přile. Já vám řeknu, jak to funguje. Vy máte takovouhle přilepovací věc. Tady to vlastně odlepíte, někam to přilepíte. Jakoby takhle. Byste to odlepíte a prostě přilepíte takhle. A pak to takhle nějak připojíte na... Takhle byste to měli připojit na tenhle spodek. A máte kočičku, která se dá různě takhle vyndávat a různě dávat do výšky a do dálky. Takže super, máme kočičku na záchod. Takže to nebyly prostě brýle. No to by byla kočička. Za chvíli tady v pokoji budu mít bordu. Jo. Co to asi bude? Tohle nebude pro mě. To je mamky, nejspíš. Počkat. Jo, to bude mamky. Tak. Jsou mamčiny kraťásky. Takovýhle pytlíček máme na kostýmu, když tancujeme, no prostě když tancujeme, tak máme kostýmy. Máme totiž skladby a ty skladby tancujeme. Já si sundám jenom použil trochu totiž. Akorát je to od jiný značky, když tancujeme. Ty kostýmy jsou od jiný značky. Tohle budou pro strejdu nebo pro staníka. Ale počkat, tohle budou pro staníka. A víte proč? Protože všechny staníkové kraťasy jsou přesně takovýhle. A strejda je má trošičku víc do šířky. A pěkný s lepkou. Lepka. Patřivala. Možná mamka žádný věc mě neobjednala. A nebo jsem je ještě nevylosovala. Tady mám ten pytlík. Lidi mě asi odletěl pytlík, jsem chtěla říct. Podíval jsem už něco pro mě. To je pro mamku. Teď. Takže máme tu další balíček a ten myslím, že je pro mamku, protože já jsem si taky neobjednávala. Ano, je to pro mamku. Tohle jsou kalhotky. Tohle
je, dámy a pánové, pod prda. Já nevím, jak to zrovna správně patří, ale zkusím si to nějak navlíknout, tak jak by to asi... Proč myslím, že to mám furt v obrácení? Nebo to ani možná... Jo, no to. Takhle. A já, kdybych jsem si je objednala, tak bych měla asi, no vy víte co, asi tady někde tak nějak dole. Takže proto říkám, že to není moje, protože já jsem si plavky neobjednávala. Já plavky neumím srovnávat, takže to tam asi nějak hodím, protože já tak plavky neumím srovnávat. Neumím srovnávat ani kalhotky, takže tak. Byl další balíček, jdeme dál. Mě ty brýle nahoře vadí, takže já si je dám dolů. Dobrý den. Tohle už bude pro strondu. A nebo taky ne. Vypadá to, že to bude na staníka. Ale pěkný draci teda musím uznat. Tak jdeme to srovnat. Já líp srovnávat trička neumím. To byl další balíček. Lidi, já chci nějaký balíček už pro mě, zatraceně. No, a tohle už budu konečně vypadat pro mě. Budu nějaký šat. Trefila jsem to, budou to šaty. Šaty s vlkem. Jsou moc pěkný. Já mám přezdívku a ve vlčí smrčce bílý tesák, teda bílá tlapa, takže tahle bílá se ke mně hodí. No, úplně to není bílá, ale za to modrou mám taky ráda, protože mám ráda Avatara a Avatar je modrý. A mamka furt říká, že je Avatar zelený. Což není pravda. To by byl další balíček. Ještě jich tu máme pár. Další pro nějakýho skluka, proč? Já jsem zatím otevřela jenom jeden. Prosím. Třeba tam být normálně. A dámy a pánové, tohle jsou kraťasy strejdy. Jak jsem říkala, strejda je trošičku do šířky, takže tohle jsou kraťasy strejdy, pěkně plamenový, protože on je hasič. Můj strejda je hasič, takže kdyby nám někdo podpálil barák, tak nám to může rovnou strejda uhasit. Hasič je na každém kroku. Doma. Nemám ráda tohleto zabalování. Jsem ráda, když to vybaluju, ale když to zabaluju, tak fakt jako by ne. Mám to zabalené, musela jsem se jít napít, takže jsem to stopla. Jdeme rozbalovat dál. Dvě věci. Do vody schováme a vezmeme tuhle. Předpokládám, že to bude mamky. A nebo taky někoho jiného. Aha, tohle mamky asi nebude. Tohle bude strejdy, ne, staníka. Pěkný dílko. Protože můj brácha, staník je můj brácha a on to bude mít k svátku. A teďka, co se tady byly mamčiny věci, tak
ty měla taky tak ty máš taky k svátku od mý babičky, protože mamka a Staník mají v květnu svátek. Úplně nevím, kdy v květnu, ale prostě někdy v květnu. Já mám na konci léta. Tohle bude mýho bráchy. Jo. A připadá mi to trošičku delší. Počkat. Sun, salt, sand. To není bráchy. To je mamky. Ale vypadalo to jako kdyby bylo mýho bráchy, ale tohle nebude tílko. To budou šaty, protože tílko většinou bývá kratší. A taky si občas vzpomenu, teďka jsem si vzpomněla, že mamka si objednávala nějaký šaty a měla tam něco něco, takže to je asi ona. Takže to máme. Už tam máme jenom pár věcí. Okay. Tohle se mi zatím dvakrát stalo jindy. Jednou se mi to stalo o něčeho jiného. Ale urval se mi toto. Takže tohle budu muset teďka nějak takhle rozdělat. Takže. Tohle bude zřejmě maminky. Tílko. A mamka si objednala nějakýho indiána. Mamka asi bude indián. Ale vypadá to docela hezky, musím uznat. Hlavně by se to taky docela líbilo. Škoda, že mi to mamka taky neobjednala. Asi tam neměli menší verzi. Nemůžu se zavřít. Jsem to teďka chtěla zavřít. Musím to zavřít takhle. Kolik to bude trvat? No, mám to. A tohle budu moc asi vyhodit. Nic moc velkýho to je. Aha. Tak dámy a pánové, tohle bude mýho strejdy. A je to takhle čistě šedý. Žádný obrázek v tom není. Není. A promiňte, že mluvím takhle blbě, já mám totiž rým. Zase musím dát sem, protože už mi tady bolí tohleto. Už tam nic není. Takže tohle byl můj unboxing hraček, neboli věcí. Já si nepamatuju, či je čí teda moc. Čekejte.
Už končíte. Takže, tahle kupa je moje. Tahle kupa je mýho strejdy. Tahle kupa je mýho bratra. A tahle kupa je mý mamky. Tak. Tohle byl můj unboxing věcí. Byly to věci, doufám. Tohle byly věci a tohle jsou věci. A já jdu přilepit kočičku na záchod. Au. Jo. No nic. Tak pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like a odběr a čau. Já jsem z toho úplně nadšená. A víte proč? Protože jsem úplně vedle. Protože je to prostě hustý a víte co? Já vám pro radost ukážu, jak v tom vypadám, takže se jdu převlíct. Hehe. Tohle je teda výsledek, takhle vypadá můj outfit. Bojím se, že mi něco šlápne, motá se mi hlava. Nechci mít horečky. Takže to bylo teda všechno. Takhle v tom vypadám. A takhle mě možná uvidíte ještě v jednom díle, kde budeme něco dělat. A nevím co. Třeba budu ukazovat, jaký mám tančování nálevy, anebo mě mamka natočí a pak to dá na YouTube, když budu tancovat, nebo já prostě nevím. Tak, pokud se vám toto video líbilo, omlouvám se, že to říkám podruhý, pokud se vám toto tak po třetí, pokud se tak po čtvrtý, no to je jedno, pokud se vám prostě toto video líbilo, tak zahoďte like, odběr a komentář, jestli mám natočit další video v těchto šatech. Čau!